Čauky, já jsem Kárky a vítám vás u dalšího videa. Dneska je to pozvánka na livestream, který bude od 8 tak zhruba do 10 hodin. Bude ve čtvrtek, protože v pátek nemám čas. A tak bude ve čtvrtek. Ale máte se na co těšit, budem teda hrát vodko a i možná nějaké jiné hry, Minecraft. A možná, že se vás tam sejde víc než 11, tak aj nějaký ten příběh. A co jsem vám chtěl ukázat je, že už mám konečně IS3, takže budeme expit. Takže doufám, že se vám tam sejde co nejvíc a že mě podpoříte v livestreamu. Zatím čau!